Panna Maria královna je proto královna, protože ona byla milosti plná, ona byla požehnaná. Ona byla ta, která dala tělo Božímu synu. Jan Křtitel byl největší mezi těmi, kdo se narodili ze ženy, ale byl největší právě proto, že on mohl ukázat, hle, beránek Boží. On byl tím těsným předchůdcem Krista, on byl ten, který se s ním setkal ještě v lůně své matky, když tam přišla Panna Maria. Ale to spojení Ježíše a Panny Marie, nebo Panny Marie a Ježíše, Božího syna, Panny Marie a Boha, je absolutně nesrovnatelné s čímkoliv a s kýmkoliv jiným. Vy, pokud tady jste matky, tak můžete říct, ano, babičky, máte rádi děti, jasně. Ale je rozdíl, jestli to je to vaše dítě, které jste nosili pod srdcem, anebo třeba synovec, neteř, jo, dítě, které nosila sestra, no, bratr ho nenosil pod srdcem, to už by bylo moc, ale jo, rozumíme si. Panna Maria toho Božího syna nosila pod srdcem. Jo, tam, ona byla bez poskvrny hříchu. Čili zase Ježíš říká v blahoslavenstvích blahoslavení čistého srdce, neboť oni budou vidět Boha. A to její nějaké vnitřní patření na Boha, to muselo být úžasné. Z toho pak vyplývá i to, co jsme slavili před týdnem, Panna Maria na nebe vzatá, protože ona nemohla tady jen tak jako zůstat. Smrt, kde se vzala smrt? Smrt byl důsledek hříchu a je. Panna Maria, když byla bez hříchu, jak nad ní mohla mít vládu smrt? Nemohla. Jo, takže to je jenom poznámka k tomu dnešnímu. Pak tam máme čtení, které nebudu moc rozebírat, ale tam je v podstatě na jeho rameno položím klíč od Davidova domu. No to už je, ano, tam do té nějaké situace, ale to rameno, pravé rameno v podstatě je pak až rameno Ježíše Krista. O, jak bezedná je Boží štědrost, moudrost, poznání. Vždyť od něho, skrze něho a pro něho je všecko. Jemu buď sláva na věky. Amen. Jo, zase vyzvednutý Bůh, jo, kdo pochopí myšlení Páně. No, pochopí ten, kdo je mu blízko. A zase tam můžeme dát Pannu Marii, která chápe, i když ne vždy chápe. Vzpomeňme na nalezení Ježíše v chrámě 12letého. To Panna Maria nechápala, já to taky nechápu. Jo, synu, proč si nám to udělal? No a teď se dostávám k tomu podstatnému, o čem chci hlavně mluvit. A to je to dnešní evangelium. A ta důležitá věta, a za koho mě pokládáte vy? Za koho pokládáme Krista? Nejstrašnější, co když jsem slyšel, tak byla odpověď jedné dámy v mém věku, ale to je před mnoha lety, takže já byl mladý ještě. A ona se chlubila, jak chodí při každé mši svaté pro to bílé kolečko. Jo? Chodila pro bílé kolečko. Za koho mě pokládáte? Za bílé kolečko? To snad ne. Jo? Ale říkám, ona pravidelně chodila, no, tak jako dobrý, no spíš špatný, že jo. Víte, já se přiznám, Eucharistie, mše, tajemství víry. Po každém proměnění kněz říká tajemství víry. A je to tajemství. Jako kdybyste se někdo přihlásil a řekl, jo, já tomu rozumím, já to chápu, to je, jo.
Nerozumíme, nechápeme. Je to tajemství. Exupéry, Malý princ, Liška správně vidíme jenom srdcem, co je důležité, je očím neviditelné. To tajemství my můžeme proniknout, ale částečně a jenom tím srdcem. Čili to je jedna odpověď, za koho pokládáme Krista, nebo kým pro nás je. A teď tady beru Krista přítomného, a to je Eucharistie. On tady je s námi. To slovo Mesiáš, řecky Kyrios, česky pomazaný. Vyvolený, pomazaný na krále, proroka, kněze. Prostě ten, který je úplně nahoře. Ale správně ten, který je nahoře, tak je nahoře proto, aby se staral. Jo? Jste tady pár chlapů, otců, předpokládám, tak ten otec je, aby se staral, aby zajistil rodinu, aby ji chránil. A ne, aby si, měl jsem farníka, ten se podle mě oženil, vzal si paní se 4 dětma, aby si na těch dětech mohl léčit své komplexy. Špatně. Jo? Ale to jsme u toho, dejme tomu otce, ale Kristus není otec, jo? To je Bůh otec, ale Kristus je ten pomazaný, ten král, ten pán, který se má starat, ale on se stará, on nemůže jinak, vždyť je Bůh. Čili Kristus je ten, v kterém my máme tu naději, tu radost, tu spásu, tu záchranu, protože on je věrný, i když my jsme nevěrní. On je věrný, protože nemůže zapřít sám sebe. Za koho mě pokládáte? Za toho svého nejlepšího přítele a zachránce a vysvoboditele. Odbočká vzpomínka. Mně bylo těch 35. Měl jsem po operaci srdce a byl jsem z toho Jo, tam člověk je takový a chlapi v lázních, no to jsme měli jeden infarkt, 2, pak přijde ten druhý a pak už, jo, takový ty optimistické řeči. A já tam nezapomenu na moji praktickou doktorku, my jsme byli zhruba stejně starí. A ona řekla jednu úplně obyčejnou větu, ale ta mě otočila život. Vždyť vy teď jste vlastně zdraví. Tak co? Jo, ona mě otočila ty myšlenky od té operace, od toho, že mám srdce off skoro, k tomu, že je to dobře. A tohleto pak ve mně vzbudilo veliký vděk a můžu snad říct i trochu lásku k té doktorce, protože ona mě pomohla nastartovat. Ale tam byla jedna jediná věta. Bůh Otec nám dal syna Ježíše. To máme všechny celý evangelii a ty věty k našemu nastartování. Ale on za nás i zemřel. Jo? Za koho mě pokládáte? No za toho, kdo nás nepředstavitelně nekonečně miluje, protože si za nás dal život. Kdo za nás dal život? Maximilián Kolbe dal život za toho spoluvězně. Fajn. Ale to byl stejně život na 30 let, dejme tomu, pozemský. Když to Kristus dal život za náš věčný život. A to je to Mesiáš, ty jsi Mesiáš, ty jsi zachránce, ty jsi ten vykupitel, ty jsi ten, skrze kterého my máme naději na věčný život. Ty jsi ten, skrze kterého a v kterém my se můžeme nekonečně radovat, protože jsi nás zachránil. A teď bych mohl povídat dál a dál, a už nebudu. Tak abychom si to uvědomili a abychom to i nějak opravdu prožívali. Panna Maria Královna, Matka Boží, prostřednice milostí, čili můžeme k tomu Kristu jít skrze Panu Marii
ale on je ten Mesiáš, ten pomazaný, ten, který se stará a nás zachraňuje. Amen.